Zpočátku se zdálo, že bude Tachovská sportovní hala patřit v neděli odpoledne jen leteckým modelářům a jejich modelům, ale nakonec se sešli i zasvěcení diváci a předváděné modely i jejich autoři sklidili zasloužený potlesk. Začínali jsme s kroužkem zhruba tak v 53. roku, kdy jsme chodili do školy a pod vedením pana Pečenky, ne, jsme to tady nějak tak rozejbali. Opravdu, klub existuje od roku 1953. Ke svému 50. výročí v roce 2003 dokonce pořádal vlastní letecký den a funguje pořád pod stejnou hlavičkou. My jsme leteckomodelářský klub Tachov, ale jsme z Tachova, ale sdružujeme modeláře i z okolí. Jsou tady například Schodový planý z Mariánských lázní. V Tachovské sportovní hale si tentokrát dali sraz modeláři s rádiem řízenými modely. Všechno, co tady dneska bude lítat, je rádiem řízen. To znamená, že pilot aktivně může s tím modelem řídit. Nešlo ovšem o žádné soutěžní klání. Modeláři se spíš přišli se svými nejnovějšími modely pochlubit, ukázat, co dovedou a probrat se stejně spřízněnými kolegy novinky či zlepšení, která objevili. Ta kategorie lítání v hale je poměrně mladá a my ještě nejsme tak zkušený, nebo já nevím to, aby jsme mohli jezdit na soutěže, ale samozřejmě soutěže se konají. Modely, které se dřív stavěly na koleně, podle plánků pracně získávaných z nejrůznějších zdrojů, se dnes dají běžně koupit ve specializovaných prodejnách. Ale to není nic pro opravdové modeláře. Nechají se koupit stavebnice od různých firem a modeláři většinou si to dělají sami a jako materiál je použitý Depron, to je na zateplování kamionu nebo něco, je to taková speciální hmota, takový lepší polystyren. Potvrzením, že člověk je tvor hravý, ať je mu 6 nebo 60, byla účast bělovlasých pánů i kluků školou povinných, ze kterých si klub vychovává své následovníky. Samozřejmě musíme se snažit, aby jsme měli nástupce a vedeme kroužek při mraveništi tady v Tachově. Z úst nejstaršího účastníka pak zazněla prostá pravda. Kdo jednou propadne létání, a to jakémukoliv, má to na doživotí. Když jsem byl mladý, 19 roku, jo? Tak jsem začal lítat v Větroně. Po válce to byl první můj kurz. Následovala A třída, B třída a pak začal s motorovým létáním. A když jsem šel do penze, tak jsem začal lítat Rogalo. Rogalo, ano, no, dneska lítám Rogalo ještě, pozor na to. Mariánský lázník, motorový ovšem. No a začal jsem modelařit. Panu Langrovi bude v příštích dnech už 83 a modely staví už 20 let. Abych byl upřímný, tak raději lítám, než stavím. A o tu radost z létání by se s vámi tachovští leteční modeláři chtěli co nejdřív podělit. Proto plánují kolem Vánoc další veřejnou ukázku, možná i soutěž, rádiem řízených modelů.